Čau klidičky, já jsem Vojta a tohle je Vonda. Čau. A jak vidíte, tak teďka jsme celkem posraný, protože teďka půjdeme do nějaký bažin nebo co to je. Ne, půjdeme do dlouhý trávy. Jo. Jak v Harry Potterovi. Tam spálí pak barák. Jo. Vidíte, tady jsou dnoši a ne sami pědi. Jo, tady musíme zachránit pět tady těch bubečků, aby jsme dostali tady. Jo. Pojď ty negře, pojď, já chci, pojď. Máš velký jo? Jo, hej, oni tam serou. Jdeš. Koupě tady serou, a už. To je jediný, co mi na těch hrách vadí, je ta blbá kamera. Jo, no. To fuj, to je asi hovno. Cože? Je tady hovno? Jump do něj! Já nic nevidím, co teď. Hej, někdo vysral auto. Tady sral nějaký T-Rex, ne? Ty hovní vám nebude. Sedačka. Kde sekačku bych chtěl mít taky, aby sama jezdila. Sekala. Motor, jdu na motor. A tady ty hry můžete zjistit jednu zajímavou věc. Měl jsem vlastně rádi. Jsem tajemnej smrti. Wow. Jdem šukat. Hovno. Není hovno. Počkej. Tady je krabice s kostma, ale to se musím odehnat po kompíky. Je, fuj. Ty T-Rex se nebojí a tady je to hejna teď. Proč hodně? To ani musíme hodit T-Rexy, no. To bude nějaký granát. Počkej, jak když bouchnu takhle. Do prdele! Dej mu! Čupko! Dej mu! Čo? Chcípni! Ale tak tohle lidi bych sem chtěl vědět v reálu teda. Houby! Vyču mu to pavouka nebo mu na vence tady. Čumak vybruje. Už už toho ukážu. Houby kořes! Já tady vypáčím. Entra. Ej to. Počkej, vlez, pojď dovnitř. Neměl bych sem kajít mák, ale... A počkej, koukej, jak po nás dá. Já jsem tady, ty píčo. Tady je ty píčo, píčo. A tady není tmá, tady není tmá. Zase vybruji ti pavu. Já se tady nebudu užít. Bude to tu, nevím tam co. Hej čumo, nevím, zase se... Že se tam objevili ty dva? Jsou jak smrtí lidi. Čumo to moc asa tam. Co má vlastně moc asa? Ale za ní nevím, kdo vyřešel. Čumo dáme ten na sere. Tady projdu, jenom já. Super slide. Jsi to holko udělal. Už se rozběhnu. Ten kdo mě tady mlátil kompík nebo co to bylo? No, oni běželi po mně a jeden jenom nebo něco. Já si to postavím. Minecraft, pak to štípnu. Postavím tu jako v té nejhorší hře na světě. To není Minecraft, to je jako... Ale Minecraft je nejhorší hra na světě. No. Ale furt... No. Jaký třeba? Nevím, určitě. No jako možná jo, ale Minecraft teda fakt nemám po libě. Kuky na mě, jak já vybruju. Krysy. Neber mi tu píču, co se hrabe ve mne. Kompíci z krabice. Jdeme na to blbečka, blbečku. Co kompíci? Tady tam mám nedržky, kokoti. Hajá. Tak moc jsem pustil. Dáme zase nějaký blbečku. Hej.
Oh, musím ho vyfotit. To je to slavná celebrita. Ty slavní youtubeři. Doufám, že mi tím zachránili všechno. Jo, ale myslím, že jo, to je zachránili. Doufám, že zabijou. Co ty? A dej nám krabici s kostma. No. A co to je? Co tam, já co vidím? Je to hovno? Hovno! Hovno. Rychle, hovno. Hovno, hovno. Hovno! Jump to me! Zase nějaký T-Rex tady sral. Uležel auto. Pačů smrdi. Hej, po tobě čum. Help me, please. Jak to běží, kde jde? Tak to bylo dobrý. To je ono. Jo, vidíš, ty jsme zachránili. Jsme prý úplně zdrábe. Jo, true survivor. To je. Minule jsme to přece vždycky nemohli dát, vždycky jsme měli 97% a tak v minulých dílech. V minulých dílech jste viděli. Hej, tady si ustral Velociraptor. Kde? Tady, u mě, čum. No jo. Pojďte se. Ale skoň si nesmradíme. Hej, kde poprvé co využijem tu nekřici? No. Ne, ne. Jdu tady, kde využijem. No jo, ale myslím, že tady nic. Nekřice. Takže to ale není čas. Až máme víc prachu. Aha, ale co nemůžete se hejt? To je německá fekal. Tak čekaj, s Facebookem. Tak už to zní. Já jsem to stoupil. Taky věci z toho úplně vylítly. Tak ona tady řve, ale ten velocí doktor se tam má nějaký blbost. Počkej, já jde tam. Počkej, tady postavím humbug. Počkej, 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 chvilku, počkej. Ne. Jak ty to? Čupu pepa moc, kurva! To mi nechat aby tohle. Kdyby jsem tam na tom byl, on by mi takhle vystřelil. Kodžano. To bys utekl. Ty bys mu ulomila hlava. Pryč, pryč. Jsem si teďka spal tak trošku obrazu. Opa, sekačka! Sekačka. Paparazzi, paparazzi! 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 He's selfie, but look first. Living the selfie. Best friends. Ne, za to bylo DNAčko! Hej, tak to lepší. To lepší, než nějaký zasrátka, aby se zkostnul. Co? Jo, co to mám na hlavě? To je kurva moje záda. Lidi, sousedí zase vrtaj. Tak, tady to nás zase nezajímá. Skipni se. Money, money. Mám 626 tisíc 890. To už jsme dobrý lidi, co? A tady to si nechám. Jo, už vítěznou. Tudu, tudu.
Počkej, co to je možná s tím rohem? Co to je to? Jo, je to. Yes! Takže lidi, my už tady asi ukončíme, takže lajkujte, odebírejte, komentujte, sdílejte, takže se mějte, takže čus! Čus!